Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším videem ze hry Stellaris a z našeho let's play z Apocalypse. Jsem přesunul konečně flotily k Isravanaru, kde vyhlásíme válku o poslední planetu této frakce. Minus 523, patetik. Vyhlásíme válku. Dobudeme ty claimy, protože já jsem si tady utratil skoro veškerý influence, no, vlastně veškerý, protože jsem měl 152 a stál to 150 a claimoval jsem jako divý tady celý tohle z toho. Já teda pokud to odhaduju dobře, tak jakmile my dobijeme tohle, Isravanar padne, nemá žádnou jinou planetu. Všechno jeho území v podstatě jako skončí. On skončí, ta frakce. To území bude jako neutrální zase. A kdokoliv si ho bude moct zabrat, tak si představuju, že to dopadne. Kdežto ovšem, když já budu mít claimy na to a získám, nebo prostě vyhraju, že jo, tak mi připadne to území. Samozřejmě člověk si říká, proč teda jako claimovat, když to pak můžu dobít? No protože na zabrání systému potřebujete 50, já teda osobně potřebuji nějakých 52, 54 influence. Když to na claim tady těchto systémů, tady to teďka už nebude, ale třeba tady tohle 20 influence, 30 influence. Ono to roste samozřejmě s tím, jak je to asi nějak, možná jak je zajímavý ten systém, když si najdeme nějaký hnus. No to není úplně asi hnus, nevím. To je 60. Tam bude víc faktorů, podle kterých si to určuje. Protože třeba tady tenhle byl za 16, myslím, že jenom něco takovýho. A takže určitě jako vzdálenost od mýho území, vzdálenost od, jo, blablabla, asi bohatství možná, nebo těžko říct. Ale claimoval jsem takhle, abych pospojoval ty planety. Chtěl jsem tohle, ale na to už nemám influence. Claimoval jsem tenhle, aby jsme se spojili s tímhle. Tady takhle, tenhle jsem bohatý, tak takhle a tenhle ten, abychom se spojili s Hedusem a bohužel na tenhle ten Zaniach už jako nevyzbyde, takže my se tam stejně budeme dostávat přes našeho spojence tady, takže v pohodě. Jo a ještě další claimy, protože mi poslali Commonwealth of Men, se chystá na něco. Já to vím, že se chystá, oni se chystají už dlouho, ale kompakt na Etor, ty kráso, ty se rozšířili. My jsme mimochodem zvítězili v bitvě, nebo ve válce s naší ligou sluneční. Získali jsme nějaká území tady, skončilo to jako status quo. Free Yasgavas zvítězili tady, získali nějaká území. Kompakt na Etor teda získal tady nějaká území, to vyřízl v podstatě. Ale jo, v podstatě vítězství. Jenže Commonwealth of Men a Kompakt na Etor uzavřeli pakt o neútočení, nebo obranný pakt, nevím něco, myslím, že obranný pakt. A poslali mi urážku, takže to už se opravdu stupňuje, ta diplomatická válka. A já jsem tedy neváhal, obratně jsem poslal urážku zpět, ještě hroznější a jsou víc uraženější, než já byl. A claimoval jsem další tady tři systémy. Takže my, jestli se rozhoří nějaká válka, tak dobudeme tyhle tři systémy a pak vypleníme, co se bude dát. Ale tohle co chci získat, protože tohle je opět spojeno pouze jednou tady jako dálnicí, jednou cestou. Takže se to bude líp bránit na tom Sirbanu, od Sirbanu. Tohle by taky nebylo zajímavé, to nebylo špatné. Tohle by taky nebylo špatné. A mě pak problém, že to vede k Hirkeli a já jsem si je trošku zlepšoval ty vztahy s nima, ale oni se najednou zhoršili, protože jsem zase claimoval Isravanar a oni jsou spojenci, takže já jsem doufal, že získám do naší aliance, do naší federace, ale to asi se podaří. Hele, už to zase stoupá, bylo to na 11, bylo to na 22 teda, pak jsem claimoval, spadlo to na 11 a teď už to stoupá zase na 12, protože máme nějaký obchodní dohody a takhle. Takže Isravanar, vyhlásíme válku, conquer claims, declare war. War declaration process. Tak. A sluneční liga. Hlasování
v Radě sluneční ligy o vyhlášení války s ravanarskému režimu bylo odsouhlaseno nebo bylo schváleno. A takže my tady máme nějaké ty gouly. No, teď si tak ještě říkám, že vlastně potřeba dobít jaksi ty stanice, že jo? To znamená, že... jsem to trošku nevychytal zase opět. Jak jinak. Ale Jenny Hughesovou asi pošleme dobývat zde. A Natašu Pet a Yu Zhangovou, nebo Zhangová, pošleme dobývat sem. Tak, tady zde máme, se nám blíží naše výsadková armáda. Pošleme rovnou sem. Výborně, výborně. Dal jsem upgradeovat, co se dalo upgradeovat všude možně na stanicích, aby jsme měli větší naval capacity, protože na Piamu se tvoří titán. Titán. Tak, kde dochází k válce, k bitvě? Jo, jejich konstrukční loď tady, aha, ok, tak hodně štěstí. Sebevražený útok? Ne, skočila, byl průzkumník, jak to, že máme neaktivní budovy? Jo, tohle, protože jsem chtěl udělat tohle, tak. A protože on, ten počítač je trošku retardovaný v určitých směrech a tohle je planetární budova, která má bonusy pro minerály, jídlo a energy kredity. On tady postavil alienzu, ok, tam je to daný, dobře. Tady postavil farmu, zbytečný. Tady postavil laborku, dobře, budíš, možná. Byl tam, myslím, že jeden society, protože možná dva tam byly. Ne, jeden, biolabka má tři. Takže jeden tam byl možná bonus, nebo dva bonusy, protože tam je tři, jasně. Protože, a tady postavil stronghold. Really? Nebo jsem tam postavil stronghold já? Možná já jsem retardovaný? To, na to nebudeme odpovídat, ale každopádně to přestavuju na energy kredity, aby tam byl nějaký bonus, protože jsme se zase minus 33 a předpokládám, že ty tam budeš hrát neskutečný množství energy kreditů. Tak, by bylo. Jeho flotila zdrhá. Tady máme tady cestuje naše federační flotila, která nic moc, má pouze nějakých 1000 síly, ale to stačí. Tak, naše flotila zničí jejich stanici. Ty battleshipy tady, křižníky. Piu, piu, piu. Paráda. Vybombardujeme Etrak. Proč to připadá jemu? My tam máme, vlastně tam máme oba claimy, co? A on ho má možná dřív, ten claim. Ah. Tak to jsem zvědavý, jak to dopadne, protože to přece vlastně bylo minule, že jo? Že jsme měli, že to ukazovalo, že máme jako oba ty claimy. A orbitální bombardování, paráda. Řekl nikdo v historii. A já udělám ale jednu věc. Sektoru chybí suroviny? Komu zase chybí suroviny? Tady máme strašně málo energy kreditů. Já jsem je dal teda, aby vyráběli primárně energy kredity, ale... Opira nemá energy kredity. Ktože nemá energy kredity Opira? Pošleme nějaký. Minus 29. 500 jim pošlem. Opira je tady, ne? Tohle je Opira. Jasně. No, Opira. Proč nemají? Protože to je sektor jenom tohle z toho. Protože až se spojíme, tak to bude moc být všude, možně. Škoda. On má málo energy kreditů tady. No, zas tak málo. 9, 13, 14. Zas tak málo nemá, hele. Dobrá. Tuhle flotilu, jak dorazí na Shulmak, tak rozdělíme a půjdeme dobývat tohle, protože tady se nachází určitě slabý stanice,
No jasně. Takže na Šulmaku to rozdělíme, půlka pojede tam, půlka pojede sem, dobíde tyhle ty dva systémy. Vy můžete už v klidu zajet sem. Tady probíhá bitva, ale Jasgavas asi prohraje. I když má stanici k dispozici, takže zvítězí. My mezi tím dobídeme tenhle, hele, Šulmak dorazil, rozdělte flotilu, ty budeš pokračovat sem a ty budeš pokračovat sem. Tak, výborně. Máme tady nějakou konstrukční loď, nemáme tady vůbec žádnou, takže si tady postavíme na fuje. Dík. Nešmet potřebuje upgrade. Nemůžeme tady už něco postavit, nemůžeme, takže upgrademe tebe. Tady potřebujeme upgrade všude, všechno, jako sůl. Engineering máme strašně pozadu. Tohle, třeba tohle zatím naťukáme. A Lykut taky, Lykut je. Tady stavíme teda, nahrazujeme tohle z toho. Já se podívám, nemám někde lidičky na minerálech ještě? Nemám. To je nemilé. No, nevadí. To nevadí. Tak to necháme zatím bejt takhle. Tak. To se nám rozděluje. Konečně bude zničena i sravanarská hrozba. Hrozba. A spojíme naše území, nově nabitá. Pojď sem. Ještě by mě teda zajímalo, jako když mám na to claim a nedobiju to, jestli to dostanu. Asi nedostanu, ale když na to mám teda claim, nedobiju to, ta frakce skončí, zmizí, skončí. Tak vlastně jako, že jsem to nedobil, tak claim v podstatě jako vyprší nebo neplatí a to území bude asi neutrální. Předpokládám. Počkej, teď jsem si, všiml jsem si kdysi někdy tohle tady spojení těch značek? Se jak říkám jako, že to vidím poprvé v životě. Jak to vypadá na... Já už jsem myslel, že tam je nějaký nový menu, ty bláho. Ne, jsem. Tak. Tohle to stejně asi nedobydeme, ale nevadí, uvidíme. Tam asi... On tam má víc claimů vlastně. Jasně, už vím, jak to bylo. Ono se dá jeden vlastně sklejmovat víckrát, ne? Nebo nedá? Jo, dá, plus. A on má... Počkej, kde to je? Zania. Strongest claimer. Jasně, vy můžete claimovat víckrát na to. Na jeden systém. Škoda, že tady ale neukazuje, kolik on má těch claimů tam. Ale mě stojí 120 influence, tak to fakt ochoten za planetu dát nejsem. Ani nevím, jak... What? Mě to přesunulo sem. Dobře, tak v pořádku. Ani nevím, jak je moc zajímavá. Je docela zajímavá. Habitability 95% pro nás výhodná, ale mě to nevadí, já to nepotřebuju za stolik. Hele, physics, combat. Oh, co to je? Dangerous technology, unlocks component, sapient combat AI, rare. Running sapient AIs through high intensity combat simulation yields. Oh, to nechci. Teď nechci nic fakt jako dangerous. Fakt ne. Energy weapon damage plus 5. Resource replikátor. Upkeep 50. Monthly minerals. My nepotřebujeme minerály, to je ten problém. My máme minerálu Habakuk. My potřebujeme energy kredity. Takže nic. Tachyon lens. Dobrá, dáme tohle z toho. To je drahý teda pěkně, jsem si všiml teďka. Kde se co bojuje? Tady se bojuje. Jak to, že mají dva battleshipy? Jak to, že tyhle flotile zůstaly dva battleshipy?
A tahle má jeden, ok, v pořádku, tam byly tři, dobře, dobře. Už jsem se jako, že se to rozdělilo nějak pofidérně. Hele, i Sravanarská flotila. Nič, to je. Tak, tady je kolik? Co to je za divný zvuk? Ok, v pořádku. Byl nějaký zvukový bug. To dobijeme. Kolik je tam? 460. To dobijeme. Nebudeme se s tím zbytečně pádat dlouho. Mezitím na orbitě zničíme jejich flotilu. Zničíme, opravdu, neutekla nikam. Admiral, tady na tý, v tomhle systému nějaký písty nebo něco tady pracuje. Zajímavý zvukový efekt. Jasně. Přišli jsme o něco? Nic jsme nepřišli, všechno jsme zničili. Krásné. Naše výsadkové moduly přistávají. Invaze začíná. Ano. Boje probíhají ve všech hlavních městech této planety. Tady máme mimochodem robotické armády. Většina výsadků teda s robotickou armádou. Jasný, jasný, jasný. Dostáváme ale lehce na kokos. Oni se brání nějak velice solidně. Protože jsme měli trošku pokračovat bombardování, ale už začínáme. Úvodní odpor byl potlačen. Teďka se projevuje naše dominance, technologická vyspělost a síla. Tak, to jsme dobili. What the hell? Jak raiding? Raiding fleet, co to je? Co to je zač? 9200? What the fuck? To není... Co to je zač? Makaru Reavers. Doufám, že jako nemají něco v plánu. Hoši. A my musíme... Jo, počkej, ne, my musíme sem a... Sem a sem. No, to už tam nestihnu dojet. To vypadá na planetě. Vypadá to, že planeta bude dobita. Možná nestihnu ani dobít to, co jsem si klejmoval. To bude docela vtipné. Uvidíme. Možná těžko říct, jak to funguje, no. Koukám, že Frias Gavas to získává, tuhle planetu. Takže, kolik tam zůstalo výsadkový? Generál Saburo Ishii přišel o pomalu, a oni se doplňují ústavy. Dobrá. Jo, vlastně já blbnu, viď. To neskončí, ta válka neskončí tím, že to prostě dobiju, jako třeba já nevím, v civilizaci, ta válka skončí prostě až budeme prostě spokojení a ukončíme to, že jo. Protože my nemusíme taky jako, my nemusíme to ovládnout, že jo, my to můžeme dřív všeho myslím, že vytvořit jako nějakou frakci, ježiš, to je hrozný, tam je nějaký bug zvukový a ono se to furt zesiluje, ten zvuk těch pístů, že můžeme vytvořit nějakou jako novou frakci v rámci, jo, že třeba dobijete říši nějakou a vytvoříte novou frakci, novou říši, a která bude jako víc inklinovat k vašim názorům a je pravděpodobnější, daleko pravděpodobnější, že se stane vaším spojencem. Takže to bylo rozhodně zajímavou. Hele, počkej, tak my tady nebudeme sedět a uvidíme, když dobujeme tyhle ty věci, jestli se taky něco stane. Mimochodem, tady máme jednu flotilu, tady nám sedí, která, horda jedna sildajanská vyhlásila druhý sildajanský hordě válku, takže
Uvidíme, co z toho vznikne. No a Commonwealth of Man tady se nám nějak zabydluje. My budeme potřebovat upgradeovat tyhle stanice, protože nemají žádnou obranu skoro. Takže upgrade. A určitě tohle upgrade na Starholdy. Tak, výborně. Chtěl by to možná ještě někde něco upgradeovat, ale teď si úplně nejsem jistý, kde a co. Tady se to upgradeuje zatím v pořádku. Jasný, v pořádku, vejte dolů zase, krása, počkej ještě, když už jste tady, tak jeďte sem, když už teda to nespěchá, tak pak jeďte takhle. A to zrychlíme. Na planetách zatím v pohodě, co tady? Nějaká nová populace? Ne. Tohle a tohle zatím udělej. Cool, cool, cool. Dobijte nejvíc všechno, co se dá. Nad Funkan tady zkouší něco. Na to jazga Sildánská horda, Sildánský successor kanát, OK. Aje, dobili ten vnitřek, zůstalo jim tohle jenom. Ajajaj, tohle nebude dobré. Tomuhle nesmíme jen tak jako nejčinně přihlížet. Budeme tomu muset... OK. Takže uznali porážku. Oni sami už tedy. To je možná vždycky ten jako závod s časem, kdy ta umělá inteligence jako uzná porážku, protože oni taky můžou jakože ukončit tu válku. OK, vzdáváme se, že jo. Jsou na zádech, na zemi prostě a poklepou vám na stehno. A... Ale dobrý, jo, už mě nemlaď do těch zubů. OK. Jsem zda... Zvědavej. Konec isravanarského režimu. Hvězdný národ, dříve znám jako isravanarský režim, byl zničen jeho nepřáteli. Nebo svými nepřáteli. Jeho nepřáteli. A jak toto ovlivní politické klima v galaxii je zatím neznámo. Nebo se teprve ukáže. Jo. A vypadá to tak, že to, co jsme si naklejmovali, tedy Vistral, Quadvi, Pajitauron, Joinum, Olum a Rasalheik, aniž bychom ho ještě dobili, to je důležitý, aniž bychom ho dobili, jo, tak je to naše. Ovšem Chiban, který jsme klejmovali a dobili, jsme nezískali. Opět tam mohlo být něco ve stylu Fries Gavas tam měl větší nárok. Pravděpodobně určitě tam bude ten, že pokud má někdo nárok jako první a vy dáte jako druhý, tak platí ten první nárok, jestliže vy nezaplatíte víc influence, abyste dali vyšší nárok. Teda aspoň tak mi to zní logicky docela. A tyhle ty systémy jsme dobili, neklejmovali a nezískali, takže to dává taky smysl. Za nějak jsme teda nezískali. A jo, jenže já tady potřebuju science ship. Sakra, science ship tady potřebuju. Mám já nějaký velký... kde jsou tady leaders? 12, 13, shite. Mám nějaký vědce? Jednoho vědce, Cortés. Počkej, ten se vlastně ztratil. Kde je Cortés? Ten mi napsal, že se ztratil, ale kde se ztratil, jsem fakt nepochopil. Protože pak už nešlo dohledat, kde se ztratil. Na Nešmetu je. To je strašně daleko. Víte, co bude lehčí? Vyrobit novou loď a naverbovat nového vědce. Asi. Kdykoliv ho můžeme vykopnout. Tak, s našimi flotilami se vrátíme. Takže jsme tady hezky takhle spojili to územíčko naše. Docela dobře. Tohle je teda ještě ne to. Tady se blíží kompat na Etor, což se mi nelíbí. Takže z téhle první flotily, umístíme na Taunrak. Kde prostě zůstane. Oh. Okay.
že prostě zůstane a bude tady sídlit. Tak to se docela jako povedlo, nebo aspoň víme tedy částečně už co a jak očekávat. To je tohle teda, jasně, Viktorii jsme získali, Etrak získali, a systémy, No a Frias Gavas získá taky docela dost území a Natfankan uráží následovníka, teda tohle velkýho, v pořádku, asi se mi zdá. Tady mám flotily z nějakého důvodu, nevím proč, výsadkový. Možná se chystám na to, no. Počkej, jak pojďte sem, hlec. Jsem se chystal tady na tu válku s nima. Dobrá, teď bude zajímavý, co se vyvrbí tady. Nevím, proč mám tuhle flotilu na nešmetu, když by měla být zde. Dobře, jsem ji upgradeoval vlastně. Tady je Cortés, jasný. Oni se rozšířili, tak proto možná mě to odhodilo zpátky. Okay. Jo, my jsme tady, ještě začal jsem tady stavit, dodělávat tyhle systémy, tyhle prázdný, tyhle mezery. S Cortésem asi úplně jako nemám co dělat teďka, takže to je problém. Jo, a já jsem získal ty stanice na tom, to je fajn, aspoň tam nemusím stavět, takže ten construction ship je mi víceméně na prd. Tohle máme, takže si tady přiředíme nového vědce, nebo jednoduchý, já ho přesunu, nebudu to. Jasně, hele, normálně ho přesuneme. Easy peasy. Tak, když bych to chtěl, ještě to nemůžu, že jo. No, oni to neukážu, kolik by to stálo teoreticky. Zajedeme na Šulmak asi. Tady zůstaneme na Hianu. Tak, tady máme naši flotilu. Federační. Vy totiž můžete stavět, co jsem koukal, tak když si tady otevřem třeba loděníci a dáme shipyard, tak všechny ty lodi, které máme, nebo ne, máme tady jakoby nový templatey lodí a je to u toho federace, takže jo. Když zkusíme udělat federační korvetu, třeba jen tak pro zkoušku, jsem právě zvědavý, co to udělá. Jo, to jsou korvety Taizao, takže to jsou to federační. OK. Takže teoreticky mě by to nemělo zasáhnout, ale do naval capacity možná? Nemělo, už se postavila. Korveta, Shark, Taizao class a mám furt 257. Cool, ale můžu je ovládat. Cool. A má teda naval capacity nějakou, tahle ta sranda, fleet. Federation Ship Designer. My vlastně asi můžeme využívat technologie obou, nebo všech těch členů té federace, na tyhle ty federační flotily. To by dávalo smysl. To je dobrý. Tak, co to je za flotilu? Makaru Reavers, no, ty mě tady začínají lehce sejřit. Tak, zde jste, vyléčený, opravený, cool. A máte battleship, cruiser, destroy, ok. To tady zatím necháme, tuhle flotilku. Není asi důvod. Připravím nějaký obrany. Není důvod to nějak hrotit. Výborně. Pojď to surveynout sem. Kolik to stojí? 50, ne? Něco 52, jasně. Je docela nemilé v tomhle ohledu. Jak jsme na tom se vztahama s Jazgavas? Zhoršili se. A máme na ně kasus belli, to je fajn teda. Protože asi vlastně dobili to, co my jsme claimovali, tak na to kvůli tomu bude kasus belli. Snížili se nám vztahy trošku o 9, což není docela dobrý. Offer trade deal, dáme jim, pošleme jim nějaký minerály. A
třeba 2000 takhle, jasně, aby měli. A hele, režim Hirkeli. Oni už najednou nemají svého spojence, což byl i Sravanar. Jejich rivalové jsou Nathfankan a Commonwealth of Men, mí nepřátelé. Nepřítel mého nepřítel je můj přítel, přece, že? To znamená, a mají association status s náma už, takže offer trade deal. Nechcete minerály? Minerály pro všechny. Dáme 2000 minerálů, tak. A... Můžeme jim otevřít hranice, což by jako asi nebylo špatný. Uvidíme, se zatváří. Hyrel přijímá, výborně. Yasgavas přijímá, výborně. Jak jinak? Ještě aby ne. Tak, hele, planety, sakra, musíme se starat taky o planety naše. Tady jsme někoho postavili, takže ti postavíme. Ne, postavíme ti laborku přece. OK. Tady potřebujeme upgradeovat, co upgradeneme. Minerály, laborky upgradeneme. Tohle upgradeneme, tohle. Co tam dáme? Engineering zase. Máme samý engineering všude. Takže zdy, samý minerály. Energie tady není, jídlo máme, dobrý. Tak jdem laborky. Jdem laborky a minerály. Klasika. Co tady upgradeneme? Takže, OK. Dobrá. Výzkum dokončen. Cruiser hull points. Takže plus 500. Nice. Battleship build speed. Engineering facility. Mortar missiles. To bych chtěl možná. Rakety už vylepšit. A nebo battleship hull points. Vylepšíme trošku zbraňový systémy teďka. Vylepšíme krapec zbraňových systémů. Já jsem mohl vybrat to. Tohle, on na to bude mít bonus. Sergej Fedorov. OK. Tak, bude to mít rychlejc. Výhoda, aspoň. Nějaká drobná, když už nic teda. Dobrá. Tohle funguje docela fajn. On má asi 20 000 flotilu. No, 18 000. My tady máme pouze 12 600, což není dobrý, ale staví se nám tady Titan, který se nám dostaví ještě v tomto díle. Juhuhu, johoho, 16 to bude. Takže kolik? 67, 73, takže můžeme stavit dál. Můžeme postavit, co ti tady chybí, kamaráde? 1, 2 battleshipy, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, cruiserů, dobrý. Žádný korvety, OK. To nevadí asi. Asi nevadí. Jsem teda úplně ještě nepřišel na chuť těm fleet designerům. Nebo fleet managerům tady tohle. Akorát kdybych tady věděl, co to je za flotilu, že? Čtvrtá flotila fleet manager. Kde to máme? Tady. Takže... Jo. To je v podstatě takový jako automatický doplňování, že jo? Nastavený, pokud jsem teda to pochopil nějak jako dobře, že vy si tam nastavíte nějaký template a ten prostě takhle chcete udržovat tu flotilu, jo? Chcete tam mít tolik battleshipů, tolik cruiserů, tolik destroyerů a blablabla. A vždycky po bitvě třeba, když se něco zničí, tak jenom kliknete prostě reinforce, jo, a ono se vám to automaticky doplní. Nemusíte zjišťovat, co a jak tam je potřeba, nemusíte tam dávat. Jako určitě ulehčení, myslím si, že já to mám tak málo zatím, že už zase jim chybí opěře ty, že to nepotřebuju. Opěře chybí, to znamená, ale my můžeme zvětšit náš sektor. Planet sectors, manage sektor. OK. Na. Vemte si Hedus.
Zatím vám to dám takhle, pánové. Tyhle tři planetky si teďka nechám ještě. OK? Dobrá, jak se to projeví na našich surovinách? Myslím, že půjdeme do mínusu ještě víc, co se energy týče. A minerálu taky. Minerály jsou v pohodě, energy jsou horší. Na Nešmetu jsme to postavili, na Nešmetu můžeme upgradeovat. Engineering. Jo, Starbase si dokončili. Jak to vypadá teda teďka s těma... Jsou furt na nule. Měsíčně získává 0,32. Financial focus. No, soustředí se na generování energy kreditů. Myslím, že by se měli soustředit trošku více. Nějakým to soustředění úplně jako nejde. Kolik my máme? 30 tisíc. Já upřímně potřebuji zvednout storage pro minerály, protože já nemám kam to ukládat. A nejhorší je, že vy si nemůžete vybrat. Vy si nemůžete vybrat, kolik... Co tam mám? Hornet, Lexington. Vy si nemůžete vybrat, kolik těch surovin, jako poměrově, že jo? Že vy za 100 influence vezmete všechno, nebo 75% toho sektoru, nebo zásob toho sektoru. A že si nemůžu vybrat jako poměrově, že chci třeba, nechci 75%, chci třeba jenom 40%. A nechci všechny minerály, chci jenom třeba půlku minerálu, nebo čtvrtku minerálu, nebo něco. Jo, takhle. Tam nejde. Máme stále unspent civic points, což na to potřebuju, jak se tomu nedává, influence, 250 asi, takže ne. No, taky není dobrý, tyhle jsou fakt jako na tom hodně blbě. Tohle frakci supresujeme. A tohle stav... Tohle frakci taky supresujeme. Strong alone. No jasně, no. Tady prostě hold nemůžete... Nedá se tady zavděčit všem úplně. Tyhle frakce jsou navíc jako nejmenší naštěstí, takže my jsme v klidu. Tahle je velká... ensuring the free movement. Asi uděláme free movement, pokud teda to nerozlítí. No, non-violence to asi nepůjde, hele kamaráde, to asi nepůjde. Born equal. Zkusíme free movement, kde se to dělá? Species? Ne, to bude v tom Fediktech. Tady, že jo. Že by? Purge, slavery, refugees. Robotic workers, core world's population. Open, allowed, native enlightened. Native interference. Jo, to jsou, jo, jasně, už vím, to jsou ty. Potřebujeme to? Nepotřebujeme to asi úplně. Možná zkušenosti vůdců, protože mezi vůdce jsou i vědci, takže to se hodí, že jo? Protože 3, 5, 2, potřebujeme trošku, aby měli více. Ale kde je sakra ten free movement? Tady ne. Factions možná. Teda factions. Species. Že by species.
Hele, to asi nenajdu teďka. Free movement, kde se nastavuje, tak to si necháme do příště. Ale chtěl by to nastavit, no. Chtěl by to povolit free movement. Incoming transmission. Jo, chceme pokračovat. Minus 3000, ok. Víš, že chceme pokračovat. Tak, otázka, co tady postavit dál. Minerals output minus 25%, tak to není úplně ideální. Minus 20% teda. Tam je plus 5, ok. A tady nemáš co dělat, jo, kamaráde. Jsi hotový bezdomovec. Co tady děláte? Building cost, habitability. Jo, oni jsou attracted, ok. Ten monument leda. Tady nevypadá jako, že by tady bylo něco extra zajímavého. Monument dáme, jsme nepostavili dlouho nikde. Třebujeme tradici Unity. Tak, jop. Flotily upgradeovat nemůžeme nějaký? Nemůžeme, ok. Dobrá, hele, bude všechno. Se tak nějak uklidnilo. Si tak nějak uklidnilo, takže to bude vše pro dnešek. Tohle ještě nedoskoumal? Ještě poslední. A mně se to líbí, tenhle systém, takže já si ho zaberu tady. Zabereme tenhle a pak zabereme tam ten. Tak, někde nám umřel. Admirálka Jenny Hughes ve 130, no to je požehnaný věk. Ajajaj, takže ji bude muset... počkej, kde ona je? Kde je její flotila, 8. flotila? No tady, ok. No, já její flotilu mergenu s Yuzhangovou a to bude asi ideální, ty flotily nejsou zrovna velký nějak extrémně. Takže bude se hodit, když je mergeneme. Tak, systém survey complete, pojď sem se podívat. Tak, merge, jasný. A to je pro dnešek skutečně vše. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stellaris z našeho Let's Play z DLC Apokalypse a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.